Tiens, armée, armée. Jdu pro dalšího. Ripsoul bude a pak bude hned šej. Je z ovečko, ne? Hero? Ne. Na 18, 19. 21. 21, do nich, do nich, do nich. Ripsou. Opatrně, další shade přijde, jo? Nexu. Zaexovaný. Ripsou. Zkuste do bose, do bose, do bose, chodte do bose, do Bargesta. Ještě do Bargesta. Teď, do, teď, do šejda, do šejda. Ber si ty hekutise. Dolezo na bose. Heroismus. Pryč od nás, kdo má Petrifying Hole. Trošku opokajtuj, trošku opokajtuj. Tak 3 statky schodí, 4. Dost, to stačí, stačí. Zase trošku. Já to nevidím, sakra. Trošku pokajetuj, trošku. Jo, on je na někom jiném. Dost. Co mnou si vypni si ten tam. Jestli to ty děláš, som díku. Hodím salvu, můžeš kajtovat. Teď. Dobře, jdu. Pryč si mi petrifyingy, pryč.
Trošku pokajtujeme, trošku. Dost. To posunu. Jo, posuň. Dost. Já s tím. Zabilo mě to. Můžete zase chvilku kajtovat. Už bude dole. Zabilo mě. Tak a teď už jenom ho si ho vychutnejte. Kolem něj se rozprostřít a vychutnat. Už se nic nestane. Tohle už je jenom sladký vítězství. Dobrá práce. Fakt dobrá práce všichni. I ty Viku, co si právě umřel, já to viděl. Nejvěla mana. S manou umí hlát každý. Ty vole, proč? Tak, to je paráda. Tvoje. Pecka. To máš za to. A co jsem dostala? Ty jo, hezky se rozdal. Tak mrtvý nezvedáme, jo.